Kolik bylo tady toho 6? Takže to je strana 100. Ten nekonečný prostor za hranici vnímání, ten nekonečný prostor konečného poznání, konečnými dohání, dohání a zpívá. Lovec se ulovil a stal se přístupným sílem. Jednou jsem spal a snil v tymiánově rozpálených svazích jižní Francie, posadil se v těle a přišel vlk. Dívali jsme se z očí do očí a bylo to plné světla. Bylo to dokončení příběhu strachu, který se stal příběhem lásky. Potom jsem se probudil a uvědomil si, že to bylo uvedení do snění. A zase jsem jednou snil a posadil se v těle, v té staré zahradě s ovocnými stromy na jižní Moravě. A přišla můra, noční motýl a něco nepopsatelného, něco jako zvuk kostěných čelistí mi klapl za šíjí a v hloubi mě zasáhl. Otřáslo to mnou, děsem jsem se probudil a žena, která stvořila svět, mi řekla: musíš vstoupit přímo do té hrůzy. To bylo uvedení do poznání. A od té doby se lhávám. Srdce světa je v rovnováze a protože naplnilo čas, může to otočit kolem v náš prospěch. Ještě máte dopřání?